Čusty lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer a respektive i prvního v roce 2021. Jak už z názvu můžete poznat, je to zhruba rok, co už vydávám videa na YouTube a za ten rok se stalo docela dost věcí, celkem i zásadních a musím vám strašně moc poděkovat za vaši podporu lidi, jste fakt skvělí, jste úžasní, vážím si toho fakt moc, jo, dokonce jsem si tady dovolil ukázat vám i trochu toho vánočního cukroví, které jsem si tady donesl, fakt jako delikatesa. A řekl jsem si, že dneska to tak nějak okomentuju, takže já jsem jakože založil kanál mnohem dříve, ale řekl jsem si, že začnu točit až od 1.1.2020, což se taky stalo, takže den založení kanálu nebudu brát jako výročí, ale budu jako výročí brát den 1.1. vždycky daného roku, protože tehdy jsem vlastně vydal trailer. A hned následně vyšlo moje první videjko, od kterého se to všechno odvíjí. V tomto případě se jednalo o první moje zpracované video, kdy opat odpálil auto, kdy vlastně on byl spíš svědkem odpálení nějakého auta. A od toho videa jsem nečekal, že začne celá éra různých videí. No a je to už rok a řekl jsem si, že vždycky každý rok bude vycházet videjko s názvem rok, dva, tři na YouTube a něco kolem toho. Další nápad na video jsem dostal, že bych odpověděl na vaše otázky, takže pokud byste chtěli, abych odpovídal na vaše otázky, tak do komentáře napiš chci odpovědi a máte tam to videjko, jo? Tady v tomhle videu já nechci nějak moc obkecávat, ale spíš jsem vám chtěl hlavně poděkovat, já vím, že vám děkuju v každém videu, ale já už to beru prostě jako samozřejmost, jo? Já prostě jsem chtěl pro tohle udělat zvlášť videjko a poděkovat vám plného srdce, že jsem rád, že jste tady, že mě odebíráte, že mě vůbec sledujete a posouváte tenhle kanál dopředu, za což jsem strašně moc rád a hřeje to tu, fakt to tu hřeje. Každopádně já mám už za pár minut schůzku s Randym, takže tam budeme ještě konzultovat nějaké videjka dopředu. Co se týče ohledně letošních maturit, tak jak jistě víte, tak já letos teda maturuju a ještě uvidím, jak to bude s editací videí, jestli to budu nějak dělat dopředu, anebo si tam dám určitou pauzu, o kterou takhle, na kterou vás ještě upozorním, ale to se uvidí až postupem času, jak to vůbec budu zvládat. Já doufám teda, že jo, a uvidíme teda, no. Takže jo lidi, tohle by bylo z tohle videa všechno a uvidíme se v dalším videu. Myslím si, že to bude celkem super rok, už teď cítím, že se stane něco fakt super, což by bylo fajn, tak doufám, že se to i vyplní. Takže jo lidi, děkuju moc, že jste zhledli tohleto videjko, děkuju fakt moc. Takže ještě jednou hodně štěstí, hlavně zdraví a u dalšího videa. Čus.